sekačkou. Ještě mám policajta, máš? Byl nahá. No jako, jo. Takže holky, jaký máte tvary? No, jaký byl můj předešlý vztah. Holky mu prostě posílali reálně fotky v podprsenkách, v podvazkách. Když jsme přijeli z dovolený, tak jsem měla vykradený byt. Já si hned vám přivítám vás u mého dalšího videa. Dneska tu mám takhle holky, moji neteř, Moňu a moji budoucí snachu, Áďu. Takže dneska jsme si pro vás vlastně připravili Girl Talk. Jsou to vlastně otázky, na které jste se ptali na mém Instagramu. Kdo mě ještě nesledujete, tak mě tady můžete sledovat. Holky samozřejmě taky, dávám tady takhle jejich Instagramy. No a asi začneme s první otázkou a ještě teda, co bych chtěla dodat. Máme tady takhle malýho, takže kdyby náhodou jste někdo slyšel, že tady cumla dudlík, tak je to malej. A kdyby se třeba slyšel i jeho zvuky, nebo jak mluví vzdychání, tak to taky on. Takže, jdeme na první otázku teda. Áďo, jestli teda koukneš na mobil. No, takže začneme otázkou ohledně menstruace, protože úplně nejvíc se nás tady ptali na naše první menstruace, to celý probíhalo, jestli jsem se třeba stydila to říct mamce a celkově nějakou naši jako zkušenost menstruací, jestli používáme menstruační kalhotky, kalíšek, vložky, tampony a podobně. Takže pojďme začít. Takže já asi začnu, protože jsem jako tady nejstarší. Takže mě menstruace začala ve 14 letech. A co mám holky? Nějaké chvíli před 15. Chvíli před 15, takže Moně jí má celkem krátce. A mě bylo 14. To by bylo 14, takže vlastně... Čerstvěno. No, takže my jsme to vlastně měli tak nějak jako na stejno. Vlastně některé holky i to dostanou i ve 12 a takhle, že je to fakt jako individuální, to je hustý. Já bych to nechtěla. Já si pamatuju, že jsem za to teda byla strašně vděčná, že jsem byla už taková jako... Jako žena, konečně. Že jsi žena. Jo, že jsi žena, jo. A že všechny moje kamarádky už to třeba měly a jsem říkala, ty jo, kdo to jako... Já si pamatuju, že vlastně já jako ze třídy jsem jí snad jako měla úplně naposled. Že fakt jako, že ty holky tam měly ve 13 i ve 12 letech a já jsem úplně si říkala, tak ty už to dostanu a takovýhle věci, no. Takže tohleto, no a co se týče teda těch tamponů a menstruačních kalhotek a takhle, tak já spíš teda používám menstruační kalhotky a tampony. A vlastně jako na začátku používám jako ty tampony, protože mi je to příjemnější. A na noc vždycky právě, protože jsou vlastně pohodlný, tak používám ty menstruační kalhotky. A kalíšek jsem teda nikdy neskoušela, nevím, jak to máte vy. Já teda osobně jako jsem začínala s vložkou vlastně 14. To já taky teda, protože vlastně i mamka mi říkala, že tampony prostě nemám používat a znáte to takový to, jako že vás to odpaní a tak dále. Takže tam tampony jako až jako později. No, já jsem teda začala s těma vložkama, ale pak mi to bylo strašně nekomfortní, jakože pamatuju se třeba na těle, jakože mi to strašně vadilo, víš, a hrozně jsem jako chtěla to. Jo. Ale právě mamka byla taky proti tamponům, nebo jako to, jak jsme to prostě doma jako neřešili, že tampon by byla jako super. A měla jsem právě kamarádky, který jako by byly za tampony, takže jsme jednou jeli na mácháč, jako stanovat to takhle, a holky byly jako, teď si fakt musíš dát jako tampon, víš, jakože tak víš, co když se koupat a takhle, jo, že jasně, že s nima jako by musím trávit ten čas. Mm-hmm. Takže mě tam jako donutile pomohlo mi to jako aplikovat poprvé a já jsem byla jako hrozně jako šťastná, víš, že už je to jako to, takže třeba od 15 jsem pak začala používat tampony a teďka aktuálně mi nejvíc vyhovuje kalíšek, protože nevím, je to za mě spolehlivý, dá se s tím sportovat, dá se s tím prostě fungovat, nebo... Ale s těma menstruačníma kalhotkama taky teda. Věřím tomu, ale jakože zatím jsem se právě neodhodlala. Ne. Ale bavila jsem se o tom právě s Barčou, že bych to jako zkusila, ale vím, že to všechny holky chválí, ale je tam prostě takovej ten... Takový ten strach trošičku. Jo, ty taky použiješ menstruační kalhotky? Ne? Dobře. Takový podobný. No, a vlastně jak jsi říkala to, já to do toho ještě trošku stoupím, jak jsi říkala, že ti pomáhly kámošky, tak mi taky pomáhly kámošky. A dokonce si pamatuju, že jsem to dostala ve škole a tam nikdo jako neměl vložky a holky měly tampony a já jsem se hrozně bála. A že jsem to jako tak nějak jako, já, máma mi to samozřejmě ukazovala, jak se to dělá a takhle. Ale jako holky by s tím pomáhaly, no, jakože fakt jako doslova pomáhaly. To chceš taky něco říct, vojeď. No a co ty, Moňo?
No já si pamatuju, že já jsem to dostala na základ, přímo, já jsem šla na záchod a najednou jsem začala špinit. Takže já jsem hned jakoby věděla, co to je, protože holky mi říkají, že ty to dostaneš v létě a tady co, takže jsem to dostala chvíli před koncem školy. Pustý. A pro tebe asi, jak jsi měla tu starší, ty starší holky okolo sebe, viď? Jakože Barča byla starší a takhle, tak se jako věděla už... Tak já jsem to věděla, mě hlavně na to připravovali doma, nebo spíš jako, jak jsem s Natkou o rok, no, jasně. Tak už to bylo takový, takže Natka byla... Jo, Natálka je když moje ségra, ty je 8, nebo tati bude 18. Tak Natka byla ve všem taká jako vepředu, hrozně, jako že jí zašli brzo prsa a všechno. A já byla tak pomalejší a já si říkám, co je se mnou už. No, takže jako doma mi to jako strašně, že v 15 půjdu na vyvolávání, se nedostanu do té doby jako menstruace a tady to. A nakonec jsem to dostala. Ale vím, že moje první bylo tampon a bylo mi to hrozně nepříjemné. První, jo. No tak protože jako jsi ve škole a co si máš dát od holek, když všichni měli už tampony. No jasně, to je právě to ono, no. No, takže já si pamatuju, že jsem seděla na záchodě a kámoška za dveřma mi radila, jak to tam mám strčit. Za dveřma? Jo, naštěstí. No byly normálně vědíš. A pomáhala mi to tato. Ona mi říká, že mi to pomůže a já, tak to je byla také hopka, no. No a potom se jako chvíli nosá vložky, ale jinak tampony nosím, vložky mi nepříjemné. Mně to bylo trošičku jiný v tom, že prostě já jsem nebyla v tom ženském prostředí, jak jsem vyrůstala s dvěma bráchama, tak pro mě to byly ty kamarádky, no, ale jakože myslím si, že u vás to byla hodně výhoda, že jste měla takhle, nebo to sněla nad sebou tu Natálku Barču, že už jako věděla, co tak nějak jde a... Co se týče vlastně ještě té menstruace, tak se mě dost často ptáte, nebo vlastně i v těch otázkách to tam zaznělo, co já a vlastně menstruace po porodu. A vlastně já menstruaci dostala hnedka po 6 nedělí, což vlastně, když jsem vám tady povídala i o tom kojení a vlastně, co by vlastně mohla být příčina toho, že jsem vlastně přestala kojit, tak to mi vlastně laktační poradkyně taky vlastně vypíchla, že vlastně to může být, nebo může to být vlastně způsobeno i tou menstruací, protože jsem ji opravdu jako dostala hnedka po 6 nedělí. Takže tak, ale jako normální menstruace, no. Jdeme na druhou otázku a druhá otázka se týká holení. Ptáte se tam jako, kdy jsme začali s holením, čím se holíme a takové věci, kde se holíme a tak. Takže já bych asi začala, holky. Já jsem se začala holit asi nějak kolem 14. Musím říct, že teda mamka mi to jako furt oddalovala, ať jako se ještě neholím a takové věci. Nevím, jak jste to měli vy. Já bych řekla ve 14, no. Ve 14? 13. Ne, já jsem začala, já jsem podle mě i si první oholila ty ruce. Protože si pamatuju, že moje kamarádka jedna měla prostě, měla chlupa těžší ruce, bych byla taková světlejší. A že se to nějak, jsme se o tom nějak bavili a já jsem si na popud toho doma oholila ruce, ale na tajno. A že to jako bylo prostě moje nějaká první zkušenost jako se žlutkou. A pak jsem to neudělala, jakože pak jsem se ruce ještě jako oholila potom nějak. Ale vím, že to jsem jako pak přijdla domů, ohlala jsem se ruce a říkám, že můžu. Ale jako nikomu jsem to jako neřekla a pak jsem začala doma nějak se všem. Pustý. No a ty? No asi před 13 možná jsem to zkusila. Fakt jo. No protože Natka přišla do koupelny a viděla jsem, že se holila a tam byla pěna a já říkám, hej, uděláme experiment, tak mi oholila ruce a nohy. A to jsi ještě dobrá, že jsi používala pěnu, protože já ze začátku jsem určitě nepoužívala pěnu. Ne? Ale já teda, jako, potom zase neholila, tak já jsem byla světle jako hlasa, už mi to nevím. Vím, že ty říkáš, že jsi byla světle hlasa, a teďka jsi na tmavu a my s Barčou jsme přidejně tmaví a my jsme blondýny, ale vlastně ty chlopky máme tmavý, že jo? Jo. Takže. No a co se týká teda, jak se holíme, tak já se třeba holím teda žiletkou, nějaký vosk a takhle, to jsem jako úplně moc neskoušela, byla jsem teda jako chodím, nebo vlastně jsem chodila před těhotenstvím na takovou tu depilaci, tím laserem. A vlastně v době těhotenství jsem vlastně nemohla chodit, takže teďkom bych možná i před létem zase mohla jít, ale každopádně mám vlastně i ten stroj, od Brownu tuším, myslím, asi jo, ale moc to nepoužívám, no. Jako mohla bych ho začít používat, protože to jako pomáhá. Jo, já strhlím žiletkou a zkoušela jsem ten vosk, ale no jsem to, jako asi jsem to neudělala správně, že jsem to byla strašně opatlená, že mi to jako nevyhovovalo. A jak mě teda jako, jsem, tak napadat mě teda ty chlupky na nohou nerostou jako skoro vůbec. No, mě jaký ne. Mě teda jo. Hrozně málo, že mě fakt stačí se třeba jako jednou za týden ty nohy oholet. Takže, musím každý druhý den. Takže to je top. A pak jako jsem používám pravidelně ty voskový pásky takhle tady na knírám.
A holím se oblečej takhle tou... Jo, tohle s tomu se taky nějak, dětvičkou. Tomu se nějak říká, no, tak to se holím oblečej a vlastně všechno. Nevím, no. A pupinu? Želatkou, no. Sekačkou, čupovou sekačkou. Tak mi to kluk ní přijde, tak chceš oblečej. A čím jsi se holila pipinu jako poprvý? Žiletkou. A čím ty? Tu sekačkou. Nůžkama! Jsi až půjde. Ne, ne. Fakt to bylo tak dlouhý, mi to nemůžeš ustřihnout nůžka. Protože máma mi říkala, že se žiletkou prostě nemám holit dole, tak mi dala takový ty normálně manikurní nůžtičky a že se mám jako tím jako oholit. Teda oholit, jakože... Takže třetí otázka je tady na vztahy, naše zkušenosti se vztahama a jestli třeba na vztah aktuálně máme, nebo jak to má Barča s Markem, takže můžeš třeba Moňo začít. Já jo, zrovna. Třeba ty. Já nevím, nějaká jako šance, nebo ne šance, asi štěstí na kluky, že jako čekám celkem od toho kluka dost. Ne, že dost, nejsem náročná, takhle to zní úplně hnusně. Jak tu? Cože? Jak tu čekáš od něj? Ne! Ale mám něco, co bych chtěla, aby měl ten kluk. A většinou, no aby třeba nebyl závislý na... To je online seznamka. Aby nebyl třeba závislý na rodičích, víš? Víš, jakože, aby jako nečekal takový to, až mu rodiče dej na měsíc kapesní, ale chce, aby se vydělával sám prostě. Chápete mě? Chápu. Víš, jakože... Tak to myslíš, aha. Jo, že fakt nechce, aby jakoby... Když bude chtít mě někam jakoby pozvat, mami, dáš mi peníze, aby na to vůbec jako měl, chápeš? No jasně. Nebo protože to máš z toho pohledu toho, že jsi jakoby mladší, no, že prostě u vás ještě ty kluci, nebo chápeš? Ne, já si vydělávám sama. Ne, to je ale pocit. Jo, já to chápu, protože Moňa se vydělává sama, má vlastně jako, ty dostáváš i kapesní, no, že jo? No dostávám, ale... Ale prostě se vyděláš jakoby sama, jakože jo. Protože chodíš na brigádu, protože chceš, aby teda chodil taky na brigádu. No jasně, aby kluci prostě ve vašem věku, že jo, jsou prostě jako... Celá dnešní doba jsou prostě, když se kluci líní a nechtějí jako nic dělat a kolikrát ještě víš co, jen 20 a nikdy nepracovali a to a teď jako nejseš být s takovýmhle klukem, kde ty jakoby se snažíš a něco jako budu. Já to chápu, jak to myslím. A já si myslím právě, že to není jako teďkon jenom, jako že ty kluci, ale já si myslím, že to bylo i jako vy u mě, když jsem byla vlastně v Monči věku. No jasně. Tak já jsem možná byla taky asi taková, ale já jsem teda byla spíš jako na starší než v mém věku. Já jsem jako nechodila, snad si ani nepamatuju, že jsem chodila. Já vždycky mám o dva nebo o tři roky jsem měla starší. Já taky. Já neměla nikdy jako stejně věkovýho nebo mladšího jak já. No já mladší vůbec teda. No to já taky. Jo? Kolik mu bylo? Jako svíce jako pak. No a takže já jsem se jako většinou asi tahala jako s klukem. Třeba nejdelší bylo asi 6 měsíců. A jinak ne. Aha. Takže jsi vztah jako neměla normálně, ne, že jo? Oficiálně ne. Jenom aby vám to nepřipadalo divný, jako že se jí třeba ptám, že neměla nebo takhle, já o tom vím, ale pro vás, aby si to vlastně, abyste se to dozvěděli, tak se jí vždycky jako tak budu i ptát. Přece jenom jako jsme rodina, o tobě taky vím věci, ale... Ještě nejsme oficiálně rodina. Jsme rodina. No jsme čekáme rodina, na ten malá. Prsten, ale... Jo, ještě jako oficiálně úplně jenom s tím prstenem samozřejmě. No a co ty? No, já jako se vztahama mám takový jako smíšený zkušenosti, jakože jeden jako vztah jsem měla jako krátký, ale to jsem byla prostě ještě jako mladší, jakože třeba v Monči věku. A pak jsem se tomu hodně vyhýbala, protože jsem jako, mým snem bylo prostě odletět do Ameriky a nechtěla jsem mít v Česku žádný závazky, takže jsem se třeba s nějakýma klukama pár měsíců vydala. Ale... V Americe? V Americe, no tak jsem třeba chodila na Tinder randička, to mám jako, z Ameriky mám jakože zase úplně takový to jako, více jako spicy zkušenosti, nebo že prostě jsem hodně jako experimentovala. No a chovají se jinak? Extrémně, jako extrémně, jakože fakt, a hrozně mi to teďka v Česku chybí. Jakože jsou přátelštější, ne, nebo tam... jakože nejsou úplně jenom na s***. Tady se mi zdá český, že Tinder je jenom jako na s***, nebo já si to osobně myslím. Ne, v Americe jede hodně Hinge, a, no jako Tinder taky, ale Hinge, a Hinge je známý, nebo všeobecně ty aplikace tam jsou jako, tam je hookup culture prostě. A to se mi tam dělo pořád, že mi jako vždycky ty kluci napsali a většinou o tom se strašně extrémně moc jde Snapchat, jakože to už je v Česku chcí, ale tam se prostě fakt jde Snapchat. No to není zase tak chcí. No jako jo. To zbýt. No tak... No prostě Snapchat v Česku není prostě tak populární zkratce a na, v Americe jsem jako hodně měla zkušenosti s tím, že ti ten kluk hnedka jako napíše jako hookup tonight.
come over, blablabla, jo, a takhle. Ale většinou, když jsem si ty kluky na ty rande vybírala, tak jsem chodila na rande s těma army guys a jsem vybydlela jakoby u army školy a prostě takhle. A i jsem poznala holky, co jako začala randit s vojákama, vyšlo jim to, je to prostě jako krásný příběhy. A teď ty kluci jim bylo třeba jako, mě bylo v tu dobu třeba 20-21 a byly extrémně vyspělý, nebo jsem byla třeba na Havaji, jsem prostě třeba odjela s jedním klukem, že jo, jako na rande. A to byl prostě hrozný freestyle, asi pamatuju, že jsem jako se nudila ten den. A nějak jsem byla na pláži, koupila jsem si flašku vína, vypila jsem celou flašku vína a byla jako, vlastně jakože se zabavím víc, co? A ten voják mě vyzvedl a já jsem si hrozně naivně myslela, že půjdeme jako někam na večeři nebo prostě něco. A bylo to hezky, jako on byl fakt jako gentleman, jakože fakt byl. A teď jako já jsem hrozně taková jako spirituální a on mě přišlo, že je úplně jako, že mi úplně souzněli, že jsme se jako poznali, protože on normálně bydlel. On byl z Atlanty, kde jsem já taky v Americe chvilku bydlela, takže jsem si říkala, jo, to prostě chápeš, jako, že to bude to dobrý. A přijel autem, který já mám v Česku, takže toho, ale měl černýho. Jo, ale měl černýho. A jak přijel tím autem, měl černýho. Ne, značku auta, jo. A no to je jedno, prostě to bylo to fajn, ale tak prostě chápeš, když uprostřed hába je sama a teď prostě jsem šla to rande, tak říkám, tebo, tak jasně tady zabije, tak se to nikdo nedozví, víš co. Ale jsme na takovou jako vojenskou základnu prostě na tom ostrově, na Oahu jsem byla a bylo to prostě krásně, jako jsem se normálně nedostaneš. Takže to bylo to, že tam prostě vyvezli, jsme třeba 2 hodiny, že jo, jako povídali jsme si. No, takže jsme prostě byla na té vojenské základně, v tom jeho autě a prostě se mi tak jako potvrdila ta hookup culture v Americe, že jsme se spolu prostě jako vyvezli. Což by bylo ještě jako v pohodě, jsme se spolu vyvezli. Ale přijeli tam policajti a prostě tam přijeli policajti, začali takhle mlátit na ty zadní okýnka a já jsem se hrozně znervózněla, včas jako všeho vlastně jako hrozně jako, no prostě jsem se začala strašně stydět jako před těma policajtama, že jo? A ty jsi byl nahá? No jako jo. Bez srandy prostě. A co jste dělali potom? No já jsem hrozně znervózněla a on jakoby vyšel ven normálně a řekl jim, že prostě má ten odznak, že byl jakoby voják a tohle a oni byli v pohodě a odjeli, ale že jsem se s tím pak už vůbec nechtěla bavit, že jsem byla jako okamžitě odveze domů, víš, že jsem byla opět takhle zatrhnutá. A bylo to strašně cringe, kuda. Takže jakoby třeba z toho něco jako by mohlo být, ale jsem byla jako ať mě okamžitě odveze. Takže jste potom už nesešli nikdy. No, on mě, já jsem hrozně chtěla z auta odejít a on mě furt chtěl jakoby líbat a já furt. A pak vím, že mi napsal, jakoby, že to, že mě ještě někde, jakože, no a prostě chtěla ještě někam jít, ale já jsem pak i odlítala třeba za 5 dnů, tak jsem už jako na to, ale taková jako zkušenost jedna z mnoha prostě, takže, to je a což jako není moc ke vztahům, ale prostě jsem měla takovýhle zkušenosti pak jako spíš v Americe, já jsem 2 roky žila, takže tam jsem jako taky vůbec tak nechtěla. A taky jsem zase, ale jakoby... A nepřemýšlela jsi jako o tom, že by si vlastně v té Americe si tam někoho opravdu jako našla, no, že by se potom tam jako odstěhovala? To je taky téma hrozně nedlouho, protože většina mých kamarádek jako Češek v Česku tam bylo, že nešla jako za green card, nebo no. Ani ne Češek, ale jsem se spíš bavila třeba s Brazilkama, Jižní Amerika, tak ty holky se fakt jako chtějí dostat do té Ameriky za každou cenu. Mám i kamarádky, co si jako zaplatili prostě kluky na vztah na green card a takhle, ale já jsem, teď se to trošku jako změnilo, ale bývala jsem hrozně jako extrémistka v tom, že jsem hrozně chtěla jako všechno sama furt prostě a nechtěla jsem být na někom závislá a vůbec se mi jako nelíbilo to, že bych tam zůstala a měla bych green card a víš jako, že jsi prostě závislá na tom chlapově a já jsem hrozně chtěla jako mít svoji kariéru a takhle, což jako furt chci, ale jo, už trošku už nad tím jako přemýšlím zpětně, že třeba ty kluci se tam fakt chovali jinak a kolikrát mě ty kluci oslovovali na ulici, což bylo hrozně hezký, co se v Česku jako úplně neděje. Tady tě osloví možná tak Zedník. Ne, tady tě třeba na ulici prostě řeknou, že já nevím, jak tak jako sprostě. Jo, no právě, jako taky ty sprostý narážky, když máš třeba legíny, nebo máš... To je kočička. Tady mám prostě jako... Ale víte co, já mám jenom tady, to jenom, že do toho jako vysunu. Tak vlastně teďkon, co jsem si jako všimla, tak na mě hodně, ale opravdu hodně, o hodně víc, koukají teďkon chlapy, když mám kočárek, než když jsem prostě radši šla tamhle ve výstřihu. Oni fakt na mě koukají s tím kočárem úplně jako ale slisky, jako ty starší chlapy a úplně
úplně takhle jim teče jako slina, fakt, jako, hnusný, ale to je hnusný, nechutný prostě. Ale pamatuji spíš, jak jsme šli i jakoby s babičkou. Že jsme šli tam a někde, myslím, že po Václaváku a ty jsi měla ještě břicho, že jsi nějaký takový dlouhý černý šaty. Pamatuju si to. A oni úplně na tebe čuměli a víš, že jim to není blbý, když jako vidíš, že jsi těhotná, ale tím pádem asi jako logicky máš někoho. Asi jako přitom. Ale ono tě to prostě, já to nechápu, jak to mužský hormon nefungoval, ale jako chápu, že tam něco prostě. Ale je to hnusný, fakt je to hnusný. A to právě je něco jiného, že. A to se ženský promiň, a to se ženský bojí, tyve, že nebudu jako svůdný s břichem nebo po porodu, jo, protože jako ne. No. Je to možná víc jako. A to je právě něco jiného, že to se mi tam fakt nedělo, jako že by mi v Americe řekl někdo nějakou hnusnou prostě to. A pak jsem si tak jako reflektovala všechno zpátky, že tak mám tak jako teď ty zkušenosti z Česka a teď přemýšlím nad těma klukama z Ameriky, kterým jsem třeba ani šanci nedala, že teď prostě třeba moje rakouská kamarádka mi říkala, jestli si vzpomínám, my jsme bydleli v takovém univerzitním městě a do mě jsem zakoukala jako kapitán plaveckého týmu, prostě, ale on byl nádherný, prostě dvoumetrový, já jsem se teď koukala to video, jak on se tam na mě kouká, to je prostě jak z nějakého filmu. A já jsem pak u něj jako tu noc byla prostě na tý jako jejich, na tý dorm prostě, jak mají ty týmy a takhle. Ale jako nic jsem s ním neměla a to bylo hrozně hezký, že prostě to, jak se na mě koukala a takhle. On mi pak třeba ještě 3 měsíce psal a já jsem jako odletěla do Mexika a takhle byla jsem jako, že jo, pak se můžeme začít jako nějak bavit. Jenom, že já jsem ho prostě nějak pak nechtěla, jsem se ho blokla, jsem prostě kráva, takže jako... Ale bylo to takový všechno jako hezčí tam a nebo mě jednou oslovil třeba kluk v letadle. A nebo ne, tam jsme do sebe seděli a já jsem všem měla hroznou kocovinu. A takhle jsem spala opřená o to a šel za mnou, jakože jsem hrozně jako cute a takhle. A že to bylo prostě moc hezký, že se mě pak takhle tam našel, se si psali, on říkal, že by mě psal jako surfovat a takhle. No, bylo to prostě hezký, že mě jako oslovovali kluci jako v realitě, že se jako přišli pro ten Instagram, nebo ti přišli jenom říct, že jsi prostě pěkná, nebo že se jim líbíš, jakože něco to, takže to je určitě jako jiný, ale těch rozdílů je tady jako strašně moc, jakože v těch kulturách, no. No a co ty, Baru? No a pak lidi hodně zajímalo, vlastně jak jsi poznala, že ten Marek byl ten pravý a že se mě třeba viděla toho otce svých dětí a že třeba i pro mě, že to může být zajímavý, jako jak poznat, že ten kluk je vlastně, že to je něco jiného, že se cítíš jinak, tak jak se cítila s Markem na začátku třeba. Ty jo, já musím říct, že vlastně, kdo teda neví, tak my jsme se s Markem poznali teda na Lighthouse a já teda vůbec nečekala, jako, že se tam někoho najdu, protože to nebyl úplně můj záměr, ale stalo se a vidíte, je to úplně nejkrásnější vztah ze všech vztahů, pochopitelně, když jsem s ním furt. A musím říct, že teda krásný to je. A jak jsem to poznala? To já ani nevím, jak jsem to jako poznala, protože on jako... On byl úplně jiný než jiný kluci a hlavně, co se týče vlastně tady z toho, tak musím říct, že teda podle mě každá ženská nebo každá holka si toho kluka jako vybírá, aby byl lepší než jejich ex nebo aby měl prostě lepší chování a tak si myslím. Já jsem to tak měla a mě hlavně jako Marek zaujal tím, jak byl jako strašně hodnej, pomáhal mi právě na tom Lighthouse, jako s uklízením a tak, a to mě jako dělalo prostě na něm jako hezký dojem, jako že bylo opravdu jako super. A to mě jako na něm opravdu jako zaujalo a bylo opravdu jako jinej. Víš, jako že mě ze začátku už jako podporoval hnedka a to já jsem třeba ve vztahu minulém neměla. Fabiku, já jsem neměla žádnou podporu, ten člověk na mě jako nadával prostě a takhle a Marek byl úplně jako dokonalej, jako fakt jako dokonalej. Takže asi tak, no. A že jsi si mohla cítit sama sebou, ne? Jo, a to musím asi taky vypíchnout, no. Určitě jsem se s ním takhle cítila, protože fakt jako, prostě lidi porovnávají se, no, fakt jasný, jako porovnávají. A já ho tak jako porovnávala s tím mým minulým vztahem, protože jako fakt to bylo úplně jako jiný, Že to najednou bylo asi správný, ne? Že jsi cítila, jo, že to je prostě jo. Že to je to, že to je to, nejkdyby ty pucla prostě zapadly najednou. Protože my jsme tam byli jako 24/7 spolu a prostě měli jsme si furt o čem povídat. I přesto, že jsme tam jako měli nějaký jako challenge a takhle, ale furt jsme si jako povídali a takhle a bylo to hezký, že spousta lidí si to nedovedá ani představit, co to je jako být v reality show, protože to jako třeba nevyzkoušel někdo, nebo ten, kdo byl a vidí třeba tady to video, tak může jakoby třeba si říct, no, ty bude tam má fakt jako pravdu, fakt jako takhle to je, že
podle mě se ty lidi jako poznají mnohem, mnohem rychleji, protože mně se zdálo, jako kdybych Marka poseznala několik let. No jasně. Protože za tu chvíli, i přesto, že to byla chvíle, tak jsme se strašně jako rychle jako poznali, jako fakt jako do hloubky, že jsme o sobě věděli jako všechno, lauter všechno. A už v podstatě takhle od začátku se spolu bydleli, nebo už jste se jako úplně z toho jako randění, jste se zkoušeli jako uklízení, bydlení. Jo, vlastně jo. Hlavně, jak jste tam byli 24/7 spolu. Krom ta sobota a neděle, tak to jsi byla taky jsme spolu. Vlastně zkusili úplně. No? A to jsi byla taky spolu vlastně sobota a neděle, takže v kuse. To ne. Ne, nevím, uvidíme. A? Byl někdo na Hero. Jestli jste spolu nebyla nebo nebyla víkend. Nebudem rozebírat a... Koupte si nás ještě Hero. Já Hero nemám, ani mít nebudu. No, ale tohleto, no, fakt to bylo jako jinačí, no. A vlastně teďko nějako docvaklo i, že jste se jako ptali právě na ten bejvalej vztah, pokud můžu teda jako nějak jako vypíhnout. Jo, jsme se tavali spolu, no. Tak vlastně vás to docela dost zajímalo, jaký byl můj předešlej vztah, jaký byl, protože jsem vám to jako tak nějak jako i trošičku řekla v minulém videu. Že to byl hrozně toxický vztah, necítila jsem se v tom vztahu jako úplně komfortně, protože jak už jsem teda zmiňovala, tak ten člověk mě hrozně ponižoval, pořád na mě nadával s prostýma slovama a to se jako holky nedokážete jako ani představit, jaký to může být, nebo já nevím, snad se vám to jako nestalo, to by snad ještě 17, ale je to strašně jako vošklivý, když kluk vás nepodporuje a ještě na vás jako nadává jako... Jako na všechno, na vás. Jako jo, já vám musím říct teda třeba, jak jsme se rozešli, tak jako kvůli čemu to vůbec bylo? Bylo to kvůli tomu, že jsem normálně vysála jehličí na koberci. Fakt jo. Ano. To může chvíli říct. Já se dívím jenom, jako to je upřímná reakce, že já to jsem neříkala. Ano. Já možná jo, ale... No. Jo, prostě na mě začal totálně, ale totálně nadávat, že co si to jako představuju, že tím ucpou vysavat, že byl drahej a blablabla, buch ví co, a já jsem jako jenom takhle koukala. Jako narcista, než to bylo. A to už byla, že? Narcista to byl. Hrozně. A tohle to byla vlastně už jako poslední tečka, protože to bylo jako tohle úplná maličkost, jako i tady to pohádání, ale jako o takové blbosti, jako že to se, kapka. To už byla fakt poslední jako kapka, fakt jako úplně poslední, protože to jsem vás tady ani jako neříkala nebo to, ale vlastně, nebo vlastně jsem vám možná říkala, ale ten kluk si vlastně navzájem posílal fotky s těma holkama, kterýma si psal, ty holky mu prostě posílali reálně fotky v podprsenkách, v podvazkách a bůh ví v čem. A jak jsem to zjistila, jo, je to strašný, ale podívala jsem se mu do telefonu. Jo, to bylo po roce vztahu, protože mi to bylo strašně divný, že nechodí domů, nebo že chodí hrozně pozdě domů a tak. A takhle jsem to zjistila. Jak jsem to zjistila, protože vlastně mu psala sousedka jeho. Furt dokola, každý den. A psala mu dobrý ráno s pusinkama. A já říkám, to je nějaký divný. To je divný, a on mi prostě říkal, to je moje dlouholetá kamarádka. A já jsem byla furt tak jako hloupá, že jsem říkala, OK, tak jo. Ale jednoho dne jsem se tam prostě podívala, no a pak jsem se jenom podívala, že vlastně těch ženských tam bylo hodně víc. Že to nebyla jenom jedna, ale víc. A to, no, to bylo fakt jako fakt strašný. To bylo strašný zážitek a proto si vlastně vážím hrozně vztahu s Markem. Prostě. Hrozně. A já prostě fakt, já jsem zjistila dokonce, že vlastně jako u toho bývalého vztahu, že si vlastně psal s těma holkama už po měsíci vztahu, co jsme spolu byli. To je hrozné. Jako, chápete to? No a vlastně jsme spolu byli 2 roky, ale já si myslím, že... Hele, bylo mi 18 a jako byla jsem, já jsem si myslela, že jsem byla zamilovaná, ale teď, když na to jako zpětně podívám, já jsem nebyla zamilovaná. No, jasně, no. Nebyla jsem zamilovaná. Byla jsi taková zakoukaná. Prostě, já jsem byla zakoukaná, ale hlavně jako do toho, protože by se jako spolu bydleli, tak jako by hnedka, protože on říkal prostě mý mámě, že prostě spolu budem bydlet a blablabla. Mama říkala, OK, ale jí 18 let, chodí ještě do školy, víš, jakoby chápeš, a on úplně jak, že jo, on byl teda starší. A což právě nechápu, že dělal takovýhle věci, když byl ještě k tomu starší, jako o dost byl. Vlastně si teďko jako zpětně říkám, že jsem vlastně byla s ním asi proto, protože jsme spolu bydleli. A že to takový jako,
ty vole, to je blbý, prostě se odstěhovat. Jo, nebo... že už se v tom pro mě byla taková sklíčená, že jsi nevěděla, jak jsi z toho ven. Jo, přesně tak. A furt jsi se omlouvala tím, že ale tak mám ho ráda, budeme spolu. Jo. A jen se, jako, sama sobě se namlouvala, že to tak opravdu není a pak jo. Jako se to ono jako některý dny byly v pohodě, jako některý jo, ale potom, když vlastně zjistíš tohle, to, co dělá, tak vlastně je to pak jako strašně, strašně jako vošklivý, jako na to vzpomínat a tak, takže to je to samý jako... Nebo já nevím, jestli mě podvedl, protože s těma holkama se jako psal se tady a tady. Já to nevím na 100%, ale myslím si, že jo, protože prostě když tam jako píše, hele, za poštou se sejdem a takovýhle věci. A no, za poštou. No, tak máš kolicu přidej. A taky Aďo, řekni si, že on se choval i tak k Báře, jakože když třeba Bára si chtěla půjčit jako mý brach nebo nás, tak my jsme tam nemohli. Jo, oni tam nemohli. Jo, já jsem se prostě musela vždycky jako ptát, a může tady jako spát Davídek? To je hrozně. A nebo kamarádky, tam nebyla ani jedna moje kamarádka v tom bytě. Fakt jo. Já jsem za ty 2 roky tam spala u nich jednou. No. Ještě se zbála, ne? Jsem se cítila jako... My jsme jo. Ještě ráno potichu jsme museli, aby jsme ho. A teďka můžeme vidět ten rozdíl, teďka tak s váma trávíme spolu. Tak to můžeš aspoň ty Moně porovnat, víš, že když takhle no, viděla, jakoby, víš, jak se teďka cítíš s Markem, no. Že na tebe extrémně hodné. Tak ale víš, že i on to nabídne sám, nebo nabídne, vezmám si kluk jako bráchy, jako třeba na výlet, nebo tady to, nebo že Matěj tady, že koukaj spolu na fotbal, nebo že ty přijdeš za baru, já přijdu za baru, že to je úplně něco jiného. Že spolu jako fakt trávíme čas a je to takový přirozený všechno, než jako... No je to v tom je úplně krásně ten rozdíl, no. To je úplně jako to, no. No a co bych tady ještě chtěla tyho vypíchnout, tyjo, teď mě to tak jako v hlavě... Normálně to se stalo. My jsme vlastně začínali teda spolu s Markem a jeli jsme na první dovolenou, ale ještě před tou dovolenou a vlastně Marek, po Lighthouse myslím tím, já jsem měla jakoby sama byt a... Věděl vlastně o tom bytě jenom můj kamarád, který se mnou pracoval, to byl jakoby fakt jakoby můj dobrý kamarád. Druhý můj nejlepší, já jsem teda, musím říct, že teda jsem měla vždycky jako kamarády spíš než kamarádky, ale teď to je spíš naopak, že bylo fakt jako spoustu kamarádek a jsem za to i vděčná. A že to no, takže věděli o tom tyhle ty lidi, pak jako samozřejmě rodina a věděl o tom vlastně i ten můj bejvalej, protože vlastně jsme spolu byli 2 roky, ale pak vlastně nějak po 3/4 roce jsme se začali nějak scházet, je to moje chyba prostě, jo, je to blbost, ale prostě jsem byla fakt jako blbá, fakt to řeknu upřímně blbá, protože mi bylo hrozně líto, jo, že on mi prostě psal smutný zprávy a takovýhle věci a do Lighthouse, co mi psal za zprávy, psal mi mámě, že se prostě jako tamhle zabije a takhle, to bylo strašný, jako že kvůli tomu, že budu s Markem a tak, no to je strašný, jako opravdu strašný. No ale to jsem teda chtěla jenom to, abyste o tom věděli, jakoby o čem jakoby jdu povídat. Tak vlastně věděli o tom opravdu jenom pár lidí o tom bytě. A co se stalo? My jsme tam teda spali s Markem a vlastně druhý den, co jsme šli ráno do auta, tak měl propíchnutý pneumatiky. O tom autě věděl právě ten dotyčný. Ano. Já se na to vzpomínám. No. A to bylo jako, už jako jsem si říkala, ty vole, no. A teď jsem si fakt jako říkala, to nemůže být jako jen tak někdo, to muselo být fakt jako někdo, kdo mě zná, kdo zná Marka a že jsem asi ho musela pravděpodobně naštvat. Kaby. Jo, a potom jsme vlastně jeli na první dovolenou s Markem a když jsme přijeli z dovolený, tak jsem měla vykradený byt. Šik, šak, šok. Všechno zlato od babičky. Jo, jako, pro babičky mý. Jo, od mý babičky já jsem tam měla vlastně zlato, měla tam Laduška i jako věci, protože u mě vlastně byla nějakou dobu před Lighthousem. Nechala si u mě kufr, MacBook tam měla, oblečení tam měla, to tam zůstalo, ale prostě ty nejvíc cenné věci jako fakt tam nebyly, nebyl tam ani můj trezor, ve kterém vlastně nebylo nic a tak, ale prostě jsem měla jako vykradaný byt, no, docela hodně peněz. No jako co vědět, co je pro tebe hodně důležité. Ano, jasně, přesně tak, no. Měla jsem vlastně tam i jako různý jako značky z pařížský, že jo, a takhle. A to je jako prostě, to jsou jenom jako hmotné věci, ale záleželo mi na nich, protože jsem to třeba dostala například od někoho, kdo prostě pro mě byl něco. A nebo třeba vlastně, jak říkala Monča od té babičce, že jsem tam měla věci, měla jsem tam vlastně prstýnek, který měla vlastně naposledy na ruce a dala mi ho moje mamka, i přesto, že jsem ho mohla nechat po svý mámě, ale dala ho mě a bylo to prostě jako strašný, když prostě přijdete z dovolený a měli jste vykradený byt, no. Ale jak říkám, o tom bytě prostě vědělo jenom pár lidí a
Teďkom právě jsem nedávno potkala toho mého bývalého jeho kamaráda, známého, a ten mi najednou řekl, no to víš vlastně, ten vykradený byt, jak jsi měla. A já. O tom nikdo nevěděl, že mi vykradli byt. Mhm, jsem. O tom nikdo nevěděl. Takže je to hustý, no. Jako nemůžu nikoho podezírat, ale je to trošku divný a je to fakt strašný. Můžete si vlastně jako představit, jaký to bylo, no, ten vlastně vztah a všechno jako okolo. Takže to byla moje zkušenost, jinak jako samozřejmě jsem tam měla jako nějaký jako vztahy a to bylo jako taky ten měsíční, to asi podle mě jako nepočítáte, že to jako vztah, ne. Já si myslím, že vztah je takový od toho roka, jako vztah si myslím, může to být klidně od půl roka, ale každý to má jiný, ale já to mám fakt jako, že ten vztah počítám jako až od toho roka. No a to no, já jsem tam vlastně měla ten vztah, takový nevztah, o kterém jsem jako nevěděla opět, že to je vztah, že jo, o tom jsem vám vlastně povídala a to bylo jako hezký a tak, no a to je tak nějak všechno, no. Takže to bych, co ty, Moňo? Co já? Ty vztahy. Já už jsem říkala, že já nevím, já jsem neměla ještě za tu dobu, já jsem jako měla kluky, takhle jako, že jsem se bavila, nebo bylo to na díl, že tam byl jeden, s kterým jsem měla jako city nějaký. A myslela jsem si, jako, že by z toho mohlo být něco víc, ale potom to skončilo. A jsi jako připravená teďko na sex, nebo si říkáš, ještě jsem mladá a uvidím třeba za pár let, nebo? No, nevím, pro mě je spíš moje inspirace moje máma a můj táta, že spolu byli fakt od těch 15-16 let. Že bych něco takového taky chtěla zažít, nebo mám samý kámošky a ty mají fakt jako vztahy. Že mají fakt jako vztah. A říkám si jako, že bych já taky něco takového zažít, ale jako nespěchám, nebo víš, že... Nespěcháš na to prostě. No, nehledám to úsilím, že až to přijde, no, tak dobře, to přijde. Dobře. Ne, no vidíš, to je přesně jakoby můj případ, že prostě to přišlo, když jsem to nečekala. No jasně, já fakt jako věřím, že všechno se děje tak, že každý ten timing má prostě v životě nejde, že někdo se prostě, právě někdo spolu od 15, ale ve 30 se jdou od sebe a mají život na nic, protože prostě strávil co prostě víš, jakože... Vůbec by jsem se neporovnávala, neupínala se na to, jak to má tvoje máma, přesně, jak to má tak, tvoje kámoška, protože moje kámoška může být daná, ale já můžu chtít úplně něco jiného, a je to v pohodě. No, já jsem řekla, že to je jako, že má inspirace, víš, že bych něco takového taky chtěla zažít, ale že to nevyhledávám nebo nehledám úsilím, že jako třeba si řeknu... To je právě to, co říkám, že, jakoby to, že na to netlačíš. Že prostě až to přijde, tak to přijde ve správný čas a bude to ten správný člověk. Jo, a ucítíš to právě tak, jak Barča říkala, že si ucítíš jako sama sebou, že to je jenom to pravý, víš? No, takže se možná vrhneme na další otázku. A co mě? A vlastně další otázka byla, nebo jste se nás tam ptali ohledně vlastně prsou, plastiky prsou, co na to říkáme a tak dále. A jelikož tady mám Áďu, která byla na zvětšení prsou a já vlastně na zvětšení a Moňa má přírodní, tak bychom vám o tom něco mohli říct. Takže holky, jaký máte tvary? No, já jsem jako s prsama tak jako bojovala, že mi třeba ve 14 vyrostly, ale už jako hrozně velký, víš, jakože... Kolikátky jsi měla? Jako, no, tak já, když to tak řeknu jako od začátku, tak víš, se třeba 14, 15 a teď ty tvoje kamarádky nemají, že nic. No. Nic. A já už jsem tam v tu dobu měla třeba C-čka. A říkám si, to je divný, ale jako líbilo se mi to začátku jako, a ty kluci ti to chválí, víš, že hrozně jako kluci na to letěli, že jsem měla prsa, a jsem říkala, tyhle, tak to asi dobře, že jako mám ty prsa. Jenže pak mi začalo strašně obtěžovat a bylo mi 16, 17, jako tobě teďka, no, a ty prsa mi, že extrémně vrostla. A ty máš jako, taky velký prsa, ale? No, já jsem měla větší, já jsem měla tak dvakrát větší. A ty máš C-čka, ale? No, CD, já jsem měla F-ka na konci, no. Nebo jako na konci, vám to teda jako povím. A já jsem si, že jsem s tou jako udělala hormonama, protože já jsem přestala jíst jako maso a byla jsem veganka 4 roky a do toho jsem, teda, omlouvám se, vegetariánka a do toho jsem se snažila být i veganka, prostě měla jsem hrozně jako problémy takhle s tím jídlem a s hormonama a tohle. A myslím si, že jak jsem nejedla to maso a jedla jsem třeba tofu, to jsem pak jako zjistila, že třeba, kdyby se chtěla jako rostou prsa, tak třeba jako jsem si pak zjistila i od doktorky, že posoje rostou prsa. A já jsem jedla... No to jsem měla velký kus. No jako fakt, já jsem, kdo neví, tak já jsem vlastně pracovala 4 roky ve veganské restauraci a já vlastně jedla jenom jako taky vegetariánské jídla.
A já jsem to pak řešila i s doktorkou, že vlastně, nebo může to být ta příčina, jako může to být i v rodině, že třeba jasný, no. Naše, moje mamka třeba jako nemá velký prsa, ale zase jakoby ostatní jako ženský v rodině mají, takže může to být i jako genama, že jo? No my taky máme. Dobře. Ale já jsem to pak jako hodně viděla v tom, že jsem jako jedla hodně toho tofu a prostě takhle, že, že to tělo se mohlo v tom vývinu jako rozházat a ty prsa jsem měla jako obrovský, jakože obrovský. Ale největší kámen úrazu byla prostě taková ta sociální šikana jako na ulicích, že já jsem fakt jako brečela, jakože já jsem fakt jako nemůžu se tady diagnostikovat s nějakýma jako depresema nebo tak, ale fakt to bylo jako hrozný, jakože jsem šla třeba do obchodu a teď na mě jako pět chlapů tam řve, tyva, ty máš kozy a tohle, víš, jakože a teď je 16, 17, hnusný, fakt je to hnusný. A tím jsem pak teda šla jako ve zkratce na zmenšení a taky prostě jsem říkala, že bych to tady mohla říct pro holky, co jako chcete jít na to zmenšení, vím, že spoustu holek to trápí, nebo může to být jakákoliv úprava a myslím si, že tady ta doba už je tak vyspělá na to, aby každý se mohl prostě cítit dobře ve svém těle, protože to jako nepodstoupit. No, takže... I třeba pusu a takhle, protože třeba holka se necítí nebo si myslí, že bude hezčí, když by měla trošičku plnější vlastně rty a mně to nepřijde vůbec jako špatný, vůbec to není špatný. Protože já třeba mám taky rty a není to úplně poznat, když si nedáte fakt jako hodně mililitrů, že byste měli třeba jako fakt udělaný, že to jako málo kdo třeba pozná, no. No já taky, já vůbec to není jako... No a ty má, Aďa má vlastně taky vyplněný rty, já taky, Moňa teda ne, ty je 16, ale jako mě na tom nepřijde nic jako špatného, no, pokud se budete cítit líp, proč ne, protože dnešní doba, jak říkáš, je prostě hrozně moc vyspělá. A... Ono je hrozně těžký jako najít ten balans v tom, že to chceš udělat pro sebe a že to chceš jako to. A já vím, že jsem, já jsem šla na první výplň, teď to bylo rok, jsem koukala, že před rokem jsem šla na první výplň a já jsem kvůli tomu letěla do Kanady, protože se normálně ty moji hostitelský mamce jako v Americe prostě, co se jí bála říct, že chci jít na výplň. Já se s tím bála přijít domů, protože ona mě měla hrozně ráda takovou, jaká jsem, a vím, že by mi řekla, že to nepotřebuješ nebo takhle. Tak já jsem prostě, říkala jsem taková hrozně spontánní a odletěla jsem jako na týden sama do Kanady, protože jsem věděla, že se mi to zahojí. Tak jsem šla na výplň a dal jsem ten první výplň a dal jsem maličko, jako mele, protože to super bylo vidět. A jsem přijela domů a měla jsem nový tetování a arty. A ona říká, je, tebe to sluší, máš něco novýho, ne? A já. A byla jsem z toho hrozně taková, jako, že proč jsem se to bála, jako, víš, jako, že, jakoby, že na tom fakt není nic špatného a vůbec není špatný jako, o tom mluvit a ty prsa taky, no. A právě pro holky, co by třeba na ty prsa chtěli, tak jako, to jsem tady taky chtěla, že se teda zařídit přes pojišťovnu, že to, jo, no. to zmenšení fakt vyjde třeba na 100 000 nebo v řádkách, jako takhle. A jak má to máte ze zdravotních důvodů, tak se to asi dá hradit přes pojišťovnu, což bylo super, měla jsem úžasnou doktorku a byla jsem fakt moc spokojená, teď mi ty prsa tak jako se vyrostly, ale tak to tělo se jako mění a už jsem to jako zase přijala úplně jinak, než když mi bylo těch 17, tak mě to extrémně omezovalo a neměla jsem to ráda, že mi to ty kluci jakoby říkali, nebo takhle chlapi spíš. A teď jak už je mi těch 22, tak to se zberu jinak, že to je vlastně jako hezký mít ty prsa, že to je takový ženský. Jo. A že spíš ty mají kamarádky, které ty prsa jako nemají, že vůbec, tak jsou takový jako buď za to vděčná, víš, že to vlastně hezký třeba do těch šatů mít ty prsa a už to jako vnímám úplně jinak, než bych to vnímala třeba těch 5 let zpátky, no. Co ty, Moňo? Co já? Jak se cítíš, jako, že máš, protože máš jako na 16 let, nebo jako, ono jich bude 17 teď, jako máš opravdu jako větší prsa, si myslím. Ne, tak mě zašly hlavně růst pozděž. Mě taky. Mě třeba zašly růst fakt ve 14, jakože fakt jakože ve 14 a 15. Tak to je brzo právě. No. Mě taky ještě no, to třeba 14, není brzo třeba, no ale no mezi tím 14 a 15. Ale někde nemá třeba do 18, jakože no, vůbec. Ale žila si s osobou, jako s Natkou, která měla od 10 prsa, od 11. A já nic, já plochá, prostě jak vole letiště. Já jsem doma mamce brečela, že půjdu v 18 na plastiku, že se takhle necítím, že nejsem holka. No, já ani nedělala holčičí sporty, takže už si u mě utahovali, že ze mě bude kluk. Že jsem chodila z domu s modřinama. Takže mě jsem dělala za sporty. Takže dělala jsem 8 let fotbal. Fakt jo, no. To ani nevím. Brankář jsem byla. Potom jsem dělala hasiče. To je super, ale náhodou. A potom fotbal. Takže, florbal. Jo, no, ježiště, no, takže, no a jiný jako holčičí tanec jsem dělala jako moderní tanec chvíli a street dance. Takže to je jako jediný holčičí, co já jsem dělala. Takže už jsem byla z toho taková, jako že tak já v 18 mě čeká plastika, půjdu na prsa a tanec to. No a najednou v létě
mi jako zašly jako růst. A ne, že by jako do Aček, že by jako postupně, ale najednou jsem měla fakt jako velký třeba do těch Bček. No rostlo to a rostlo, ano. A až mě z toho teď bolí záda, jako někdy. Není to lehký? No není to lehký, fakt jako dostávám někdy fakt jako tak protože reálně do protože ty prsa neměla, že jo, tak teďka jakoby, když ti pak vyrostou rychle. A mám fakt jako taky to, že mě bolí záda a mám problémy ležet rovně. Já nedokážu, já když jdu na řasy, já to nedokážu ležet rovně. Jo, ale mě to taky bolí. Mě to hrozně bolí, já se vrtím. A tobě? A já a co jako když na tak ležela jsem na lehátku na kosmetice. No a tobě je to příjemný, jako když tam ležíš. No tak já mám skoliozu, takže jakoby já celkově nemám tu páteř rovně. A já, no a já taky nejsem rovná. Já mám fakt ale jako, oni to ty prsa hodně zkazejí. Já hlavně chodím jako schrbená a ale nedokážu se narovnat. A nedokážu chodit vůbec rovně. Doma mi jako furt dělají, ať se narovnám. A mě, já jsem se až rozbrečela, jak mě to bolí. Jako když se úplně narovnám. No jasně. Že fakt chodím schrbená a je to... No to nevím, ale jako, chodit rovně. Ale jako snažit. Nějak jako... Nechci na zmenšení, jako říkala jsem se to někdy. Jakože se ti to už líbí, jakože jsi ráda za to, no, že mám větší prsa. Já jsem ráda, že jak mám velký, kluci, že, jo? Že jak mám velký, tak jenom mám tak jako třeba spadlý. Víš, že mě drží, že mám fakt jako dobrý tvar a nemám je taky jako věšáky, když to řeknu. No, uděláte to úplně pěknou holkou. Mě se v tom necítila jako hezky. Já se pamatuju, jak jsem byla na tom plese spolu, že mám měla ty šaty, tak jsem říkala, že je úplně krásný. Úplně prostě měla taky top šaty, úplně krásný. A není to jako vyzývavý, ale to prostě sexy za mě, jako, že když máš jako hezký ten dekolt. To se taky líbí, no. To se taky líbí, no. Ale že se mi to fakt nelíbilo, že jsem byla taková pojetivá. No jasný, no. Tu doktorku jsem nemá přemlouvala před operací za mnou, kdy doktorka, že jo, tohle. A já tam klečela na kolenu, že prosím, Ačka. A ona mi říká, ne, že to fakt jako nejde, že by mi to neslušelo. Mm. Že prostě, že bych to letovala, víš, že pak bych jako, bude ti 20-25 a nic tam nebudeš mít takový něco, pak je to jako nějak to. Ale zase od toho zmenšení ty prsa jsou jako hezky, že teď na třeba podprsenku moc tu podprsenku nenosím a tak jako držej víc, že nevím, no. Já teda jsem byla na zvětšení prsou, já jsem vlastně tady o tom dělala i YouTube video. A proč jsem vlastně na to zvětšení šla? Já jsem měla jako velký prsa, to musíš jako říct, že jo? Ale taky jsem měla až jako za nějakou dobu, ale vlastně mě se zvětšily. Hlavní příčina toho byla podle mě určitě antikoncepce. Mm-hmm. Já jsem měla antikoncepci a po té antikoncepci se mi hrozně jako zvětšily. Jako fakt, jako, že jsem měla obrovský, měla jsem je dokonce větší, než je mám teďkon. A potom po nějaký době vlastně jsem tu antikoncepci vysadila, protože paní doktorka říkala, hele, může to trvat i klidně ti díl, jako než otěhotníš, jako opravdu to teďko jako vysaď a takhle, tak já jsem říkala, že jo, protože bych třeba chtěla, jsem jí říkala, že bych chtěla třeba do 5 let nebo takhle jako dítě, že jo, já nevím ani kolik mi bylo. A vlastně po tom vysazení mě ty prsa jako spadly, nebo spadly. Jako trošičku spadly a z hlavy se mi zmenšily. Fakt se mi jako zmenšily a jako cítila jsem se jako tak jako divně. Že byl objemný prostě. Jo, že jako fakt jako měla jsem úplně obrovitánský a teď najednou se ti jako zmenšily, jako třeba o 3 čísla, jo, jsem úplně jako koukala. To jste mohli vidět třeba na Legauzu, já jsem tam opravdu jako, že měla jsem tam hezký jakoby prsa, ale už to nebyly takový ty prostě jako fakt velký, který jsem jako měla předtím, takže... jsem se cítila jako tak jako divně a proto jsem vlastně šla na to zvětšení, a protože jsem si říkala, hle, tady je ta možnost, že můžu jít na ty prsa. Mm. Tak jsem si říkala, že jako na ně půjdu a byla jsem jako opravdu jako strašně moc spokojená. Marek třeba mi říkal, ať do toho vůbec nejdu. Jako fakt mi říkal, že to nepotřebuješ a prostě to, jsi měl fakt dneska, takové, jo, takhle prostě a já jsem říkala, že to chci hlavně jako pro sebe, abych se v tom cítila vlastně jako dobře v tom těle. No, takže jsem vlastně na to zvětšení šla a vůbec jako toho nelitu, i když jako lidi mi právě říkali, jestli nechci jít až po dětech, ale já jsem tady vlastně i někde možná říkala, že já jsem se Marka ptala, když chceš vlastně to miminko? A on mi říká, no za 4 roky nebo za 5. A jo, tak v pohodě, tak já půjdu teda ještě na ty prsa. No a po roce vlastně mi řekl, že už je vlastně připravený, no a já, no hurá, pecka, dobrý. No, ale bylo to jako fakt jako hezký, že jsem ani jako neodmítala, že jo, samozřejmě. A jsem jako za to vděčná. A to, no, ale kdybyste opravdu jako, když máte toho partnera, tak fakt se ho zeptejte předtím, jako kdy opravdu bude chtít ty děti, nebo tak, pokud jako jste třeba v mém věku, nebo tak, mě třeba 25 a aby to, no, aby třeba nešli zbytečně, abyste třeba neotěhotněli za měsíc. Třeba tady to se spousta hodně stalo. No, to se stává, to jsem slyšela hodně krát. Že opravdu, jako třeba jim to ani, opravdu jsem to slyšela, jako z mýho okolí, že jim to třeba nešlo,
otěhotnět a ona šla na prsta, za měsíc otěhotněla. Mm. Opravdu se to stává, ale zase to je zázrak. No jasně. Je to zázrak, je to krásný na druhou stránku, takže... Takže to takhle, ale když byste se třeba zeptali, protože jste se mě i ptali, jak teďko moje prsta vypadají po tom porodu, tak si myslím, že je to v pohodě. Můj doktor mi říkal vlastně, že to těhotenství jedno budou jako v pohodě pořád. Mm-hmm. Jako samozřejmě, že se mi jako trošku změnily, ale vypadají pořád hezky. Další otázka je hodně častá. Kdy jsme měli první s***? Takže jdeme na to. Mám teda jako začít, jo? Ano, ano, začni první. Já jsem byla dřív taková divoká, moje kamarádka vždycky říkala, že jsem byla rajda. Víš, až bylo takových těch jako 16 mi bylo. Uh-huh. A když mi bylo těch 16 až třeba 19, tak jsem byla hrozně divoká, že to zkrátce to bylo a bylo mi 16 a tím bych to asi a jako bylo to hezký, nebo? Ne, ale počkej, toho kluka jsem měla ráda. Jakože nebylo to úplně jako random a znala jsem ho dlouho. Dobře, co ty? Já? Takže já se opravdu asi nechci bavit, protože to je pro mě citlivý téma. To já vím, no, takže můžeš říct klidně o druhém. O druhém, tak to bylo, nevím, no asi jako, že jak jsem to zažila hodně špatně já, tak mě vlastně z toho dostal, že jsem měla k tomu celkem dost jako... Že jsem z toho bála? Jo, že jsem to nechtěla vůbec, že jsem se bála najednou už i kluku a tady to. A on mě jakoby z toho dostal a vlastně... Si pamatuju, to bylo u nás doma, oni rodiče šli na festival a já si tam odvážela kluky, jako Pepička a Davidka, že se ten den hlídala a já si domů pozvala kluka. A to mám hodně přiznání. A no a najednou my jsme koukali na film. On ti stahol. Ne, prostě já nevím, no my jsme se hlavně znali už dlouho, to bylo prostě to vždycky, my jsme jako něco spolu vždycky měli, ale ne nic takového. Mm-hmm. Takže to vlastně bylo hezký a já jsem se s ním potom jako dál jako víc jako... Rozpoznávala. No, ne rozpoznávala jako viděla, já jsem ho znala dlouho. A... Vždycky na to bylo, my jsme měli jakoby výhody a chodili, ne, takže kamarád s výhodama. Jo, no a takhle to už... Bylo dlouho, jako asi 5 měsíců to jako měl. A vždycky u vás doma teda? Ne. Ať tvoje mamka ví. Přiznání voličky. Aha. No a ty vlastně, když jsi měla ten první s tím klukem. Mm-hmm. Spole se spolu ještě několik. Ne. No a já a první s takže... Jako já na to vzpomínám teďkon taky, jako tak, že to nebylo úplně asi podle mě OK první sex. Možná bych si ho představovala trošičku jinak a možná bych i ten sex měla o trošičku později, takže pokud holky jako přemýšlíte nad tím, jestli ten sex mít jako co nejdřív, tak bych s tím určitě jako počkala na toho to jako pravýho, prosím, protože... pak na to budete vzpomínat takhle, jako já, třeba za 10 let a nebude jako to moc hezký. To bylo jako dobrý, ale taky bych jako, kdybych... Jako taky bys to změnila. No tak jo, tak jsme se dostala shodli, jako, že to neměli jako... Mi teďka 15, nebo teď já teď jako v těch 20 bylo, tak jdu na všechno mnohem víc pomalec a nic jako nespěchám a nepotřebuji prostě to. No, ale chápu takový to FOMO, že prostě tvoje kamarádka už tohle tamhle to a cítí se strašně blbě, tak vám holky říkám, že se nemusíte cítit blbě. A kdybych to mám říct zpátky, tak počkám klidně do 20, bylo by asi, jedno. Protože teď kon ten kluk, kdybyste mu řekli, že jste ve 20 pana, nebo klidně v 18, nebo v kolika jste, tak si toho víc cení a řekne si, tyjo, to je tak krásný a fakt jako to pouto budete mít o hodně větší. Určitě, ale třeba víš, co nechápu, tohle teď vidím dost často, že kluk to za tu holku cení, což je jako dobrý, mm-hmm. Ale kolik ten kluk potom on má, víš? No, že oni nekoukají na sebe, oni chtějí jako se najít holku, která je teda ještě pana, aby jako on byl její první a vlastně jako si myslím, že s tím klukem potom zůstane teda na dlouho, že tam je prostě nějaká vazba, si myslím u někoho teda, ale ten kluk nekouká, kolik jakoby už on má, víš, že on může mít 20, ale hlavně ona, aby jako byla pana, víš, což jako dnešní jako době nevím. Je to hrozně jako takový diskutabilní, no, prostě, no. Tady je to téma hodně, jakoby. No já každopádně jsem to měla takový, že s tím klukem jsem se scházela celý rok. A byli jsme fakt strašně moc dobrý kamarádi a já jsem si myslela, jako, že z toho něco bude, že spolu budeme chodit a tak dále. A já jsem teda měla 15 a měsíc přesně, 15. ledna to bylo. A vlastně ten kluk snad čekal jenom na ten den, kdy mi odbyde jako 15. A
prostě to takhle jako to, no, takže jsme to spolu měli a jako mě to jako, nevím jak vás, ale jako, protože některý jako lidi říkají, že ten správný se jako poprvý nebolí a musím říct, že pro mě bolel. Já jsem dokonce i brečela, myslím, a to je možná fakt jako to, že to nebylo úplně to pravý, protože kdybyste to měli pravý, tak to máte fakt jako s tou láskou a takhle. Neříkám, že to bylo úplně hrozný, že to bylo špatný, tam byly taky jako nějaký jako hezký věci, ale nevím, no. Jako asi bych si vybrala někoho jiného, třeba Marka, aby byl můj první, že by to bylo o dost lepší, ale co už stalo, se stalo a to ono. A vlastně ten kluk se mi potom jako už neozval. Takže jak říkám, prostě on prostě reálně čekal na to, až mi odbude 15, pak se mi neozval, pardon, ozval za 2 měsíce. Normálně mi nepsal a pak mi napsal až za 2 měsíce. No, jasně. A zase, jestli nepůjdu k němu domů. To mě udělal ten první taky. Jako, to je strašný, jako, já jsem se cítila tak hrozně, tak hrozně jsem se cítila. A ještě když mi bylo tolik, já říkám, ty vole, že jsem to udělala, prostě jsem toho fakt jako litovala, fakt jsem toho litovala, no a... Nebo mě ten první teďko v toho 21. května, co jsem měla svátek a nesla jsem to pak hodně špatně, tak mi napsal, už to je rok. Ty vole. Ještě to zdůraznil, To je strašný. Takže jako, ještě době kluci. Ne, tak to prostě nemůžeš jako říkat kluci, ne, protože kluci můžou říct tohle samý o holkách, protože holky tohle to můžou taky jako dělat, že jo. Prostě každý člověk je fakt jako individuální a nemůžeme prostě svádět jenom na jednu hromadu prostě, že oni jsou prostě špatný, to ne. Yeah. Fakt jako to, no, ale tady to téma je fakt jako na dlouhý povídání. Fakt to na dlouhý. No a pak poslední otázka byla, co jsem hodně opakovala, jaký třeba vidíme jakoby rozdíl mezi náma třeba, co se toho věku týče, jakože právě to jsme tady hodně rozobírali v tom videu, vlastně ty pohledy na něco, ale hodně tam bylo třeba i jako, co si myslíme o tvém mateřství, nebo že tě třeba hodně holek jako obdivuje v tom, že vlastně to miminko máš takhle jako relativně v mladém věku. Jo. A já teda osobně musím říct, že mě to hrozně inspiruje, že jako já jsem byla, nebo takhle, já jsem, než bych byla proti jako tomu, že bych chtěla miminko brzo, to jako ne, ale je hrozně hezký jako teďka vidět Barču prostě, jak to zvládá, prostě jak je to hrozně hezký a úplně jsem jako takový ten strach, který jsem jako měla, že to je strašně náročný a teď vlastně všechny ty holky nebo ženský vždycky, že to slýcháte, že to je strašně jako, že se nevyspíte furt v umaštěném triku a v culíku, že já nevím, nemáte čas na toho kluka v tom vztahu. Že to třeba i ten vztah zkazí, tak já fakt musím říct, že když takhle s Barčou a s Markem trávím čas, tak je to vlastně strašně super a je to hrozně hezký sledovat, no. Že jako, že ti to fakt hrozně sedlo a že i pro mě to je takový jako, že si to vlastně u sebe dokážu představit, že dřív jsem byla jako taková, jako že fakt na to. Jako, že třeba jako zadíl, že jsi to jako nedovedla ještě představit, ale teď třeba jo. Jo, že bych ti řekla, že to miminko jako chci. Ale nedokázala jsem si to představit. A já jsem se teda jako, jak mám dětem blízko, starala jsem se o děti v té Americe, že jo. Takže jako děti miluju, ale nedokázala jsem si představit, že já jsem ta, co to dítě bude mít. A u tebe, jak jsem se to celý prošla, chodila jsem s tebou do porodnice, byla jsem prostě u všeho. Tak, jako lautro, u všeho. U všeho, u všeho. Já tady musím jenom něco vybíchnout, jo. Vlastně mě se stala taková jako věc a vlastně ona byla i v pokoji, kde mě vlastně jako... kontrolovali a takhle. A Moňa, normálně, co musím říct, já jsem porodila. To jsem asi to nikdy neříkala. Já jsem porodila a teď sestřička na mě, jako po 5 minutách, co jsem porodila, fakt jako po 5 minutách. A slečno střítezka, máte tady návštěvu. A já, co? Už. Já říkám, kde to zjistili, že už jsem porodila a takovýhle věci, tyma, jak jsem tady najednou to. A ona tam byla, Moňa. A tak protože jsem šla po práci a mě naštěstí jako pustili dřív, no jasně, no. Že jsem řekla, že jdu právě, že to na návštěvu, že je v porodnici. Tak mě pustili o hodinu dřív a já tak tam budu díl. A teď jdu, čekám tam půl hodiny, bára neodepisuje, se říkám, co to děje. Tak jdu tam, kde ležela poprvý, teď jdu do pokoje a tam cizí věci a nikdo nic a říkám, můžete mi jako vysvětlit, kde je paní Stříteska? A paní, no na sále. Paní Balášková, nevím. No na sále a říkám, jak to může být, co tam dělá jako. A paní, my vás tam odvedeme. Tak mě tam odvedli. A teď jakože, jak se jmenuji, že mě nikdo nezná. Říkám, mě moje rodina nezná. A já, že, no Monika si slova. A oni, že, dobře. No, tak mě zavedli k ní a tam už malinký hezky v náruči. No, takže ona vlastně ho viděla úplně jako první.
čím se všichni plekli, první, když Barča měla rodinu, tak jsem všichni odpočítávala, jsem se reálně bála, já jsem i odletěla několikrát a říkám, to já tady nebudu. Mm. A pak, když už ty porodnice byla, tak to bylo takový dlouhý, ještě jsem tam s tobou vlastně byla do půlnoci, tu noc předtím. A Marek byl samozřejmě u všeho, že jo, takže... A pak vlastně už nám Marek všem jako facetimoval, že pojďte do porodnice, ale Monča speciálně toto teda stihla jako... Úplně jako VIP. No, ty jo, takže to, no, já ti samozřejmě děkuju, jako fakt jsi řekla moc hezky, vážím si toho a kdy teda vidíš jako děti ty? Já? No tak jako teď je mi 22 a tím, jak jsem fakt v té Americe jako byla taková jako full time máma ty dva roky, tak jsem si říkala, tak teď fakt jako ne, že třeba 2-3 roky, že určitě ne. Ale jako kdybych poznala jako někoho, s kým bych chtěla být a musel by na to být takový spělej, tak třeba do 5 let jako určitě, jakože 28 let zase já chci jako studovat a jako tady ty věci, takže je to hrozně těžký, no, jako si myslím, když chceš mít jako nějakou kariéru a dítě, a zase díky tobě vím, že to jako samozřejmě jde skloubit, ale musíš na to být ready a určitě s tím správným člověkem. A hlavně vždycky si myslím, že prostě si to uděláte takový... Jak to prostě... Tak. Jak si to uděláte. Jo, přesně, no. Jo, že já prostě mám čas opravdu jako na všechno. Já vždycky jako malýho mám vedle sebe, ten na mě prostě kouká a dělám všechno, jako fakt všechno a... Vlastně dělala jsem tohleto před vlastně porodem nebo těhotenstvím a dělám to samý teďkon, takže... On vlastně malý, já fakt musím přísám, že on je tak strašně hodný miminko, že prostě on je s náma pořád, jsme včera prostě, měli... No, včera jsem měli holčičí den a to můžete jít na kafíčko tady do salonu a on je zlatý, ono prostě, my jsme říkali včera, že to bude takový gentleman, A já prostě mu vždycky říkám, lásko moje, Kiliánku, ty budeš takový gentleman, ty budeš těm holkám kupat kytky, ne růže, ale pivoňky, ty jsou moje nejoblíbenější a on vždycky, No, a jak prostě mezi dva ženskými, já si myslím opravdu, nebo prostě energie, že prostě... Jo, že prostě on bude tak strašně jako hodný na ty ženský a samozřejmě ho takhle jako chci vychovávám tak jako, aby fakt jako byl, nebo teď to nejde ještě jako, ale víte, co myslím, a prostě je to tak jako strašně krásný, no, takže, no a co ty vlastně jako přemýšlíš už o tom, kdy by si chtěla mít děti, protože já třeba v tvém věku, už, protože my jsme jako rodina velká, a jsme jako všichni podle mě jako rodinný typy, tak jak to máš ty? Protože já třeba jsem si říkala, už teda musím říct, že po maturitě jsem chtěla dítě. A jsem ráda teda, že ho nemám. Takže jako, když jsem ho neměla takhle po té maturitě, jako hnedka s někým, jako, kdo mi nebyl úplně souzený, protože by to určitě 100% nedopadlo a já fakt jsem chtěla někoho, trápení, no, kdo prosím. Se mnou jako bude fakt na celý život, protože nevím, nedokážu si prostě představit vodej teďkom prostě, nebo od Marka, já si to nedokážu jako představit, já prostě fakt s ním vidím tu budoucnost jako fakt jako do konce života, nebo... No já si myslím, že to v sobě i tak cítíš, když to dítě to jde a vědomě, jako že to plánuje to všechno, tak ta ženská i ten chlap to v tým, musí to vidět v té holce, že už na tebou nepřemýšlí jako nad svojí holku, nad svojí přítelkyní, ale nad mámu svých dětí, prostě už tě milé tě jinak. A to samý ty v něm, že prostě máš v něm tu důvěru na celý život, protože co víc se můžete v tom vztahu jako slíbit, než že si prostě uděláte tu rodinu a je to krásný, no. A co ty teda? Ne, že by mi třeba zhnusilo to, ale jak máme jako velkou rodinu a starala jsem se jakoby o bráchy svý, jakože víš, od miminka, když byl malý, tak nechci na to jakoby spěchat, víš, já to že jakože určitě jako fakt, no to je dobře, protože jako, tě jako 17, fakt že jo? Jakoby, ty myslím, jakoby, ne jako teďko, ale že i v budoucnu, jakože chci mít fakt jako, jak koukám na tebe, tak chci mít jakoby všechno zabezpečený, víš? Víš, to je jako, super, že to musím říct. Fakt jako, když to jakoby vidím, jak ty jsi to hezky poskládala a vlastně udělala jsi to, tak jakoby chci v těchto jakoby tvých jako stopách, že já mám naplánovaný jakoby věci, co já bych chtěla udělat až po maturitě, až udělám prostě školu, tak to chci prostě. Nejdřív jako tohleto a potom až jako fakt to dítě třeba. Víš, jakože když až přijde taková ta správný čas, nebo takový ten správný čas, když to řeknu. Ale jako víš, jakože jsem ráda, že máme takovouhle zkušenost my z rodiny, že fakt se umím postarat o děti. A vím, že jako... No jako musím tady říct, ona přebalovala jako vlastně synovce mý dvojčátka, jako fakt jako úplně od narození a tak. A teďko prostě se ani nebojím jí říct, jestli půjde se mnou na nechty a pohlídá ho, protože vím, že
je úplně neskutečná, že jako ho umí chovat a jako na to, kolik je, jo, že umí fakt jako všechno, udělá mu jako prostě papání, což je jako jednoduchý, ale prostě někdo se i bojí, že jo. A může se na ní spolehnout. Jo, může se opravdu na ní spolehnout, jako krásně přebaluje a všechno jako precizně, to samý moje ségra, jako ty jsou opravdu jako v tomhle tom jako hrozně šikovní, ty taky jako samozřejmě dneska taky přebalovala. Poprvé sama. Ano, ano. Ale jako fakt jako musím říct, že je Monča jako šikovná hrozně v tomhle. A já musím říct, že to je krásný, že tohle říkáš v 17, že to zase může být inspirací pro spoustu mladých slečen, jako slyšet tohle říkat 17 letou holku, která právě na nic nespěchá, protože mě pak strašně mrzí, nebo to vím na sobě, jak jsem se cítila v 17, že jsem na všechno strašně chtěla spěchat a všechno jsem chtěla být řešený a že tohle je krásně inspirativní, že z tebe se z Monči se můžou holky vzít inspiraci, ale ty se zase tu inspiraci vzala třeba z Berči nebo z jiných slečen a že prostě fakt si myslím, že jako není na co spěchat, no prostě hezky to mít takhle jako v hlavě srovnaný a nestydět se za to, víš, jako že na tom není špatného a není pro mě nic špatného ani na tom, že to třeba dítě nechceš, že jako já jsem to dřív strašně nechápala, já jsem jako taky rodinný typ a tak já jsem chtěla ještě 5 dětí a furt jako chci hodně dětí, furt chci hodně dětí a zdravou obrovskou rodinu všechno, ale nechápala jsem úplně, kdyby někdo řekl, že já nechci dítě, tak by bylo. Že jako, že to jdeš proti jako veškerým zásadám života, ne? Jako co v tom životě budeš si jako sama dělat. Ale asi to jako chápu, protože každý prostě to má jinak a musíme to jako navzájem respektovat, no. Vlastně jaký ten jako rozdíl mezi sebou máme, teda jako v písničkách, že jo? Asi tady mě přijde, zaspíváme nakonec. Máme ten věkový rozdíl. Asi zaspíváme nakonec, ne? Ale mně přijde tady, jako, jaký máme věkový jakoby rozdíl, ne zase tak velký. Tak se jako hrozně rozumíme. No, víš? To je pravda, no. Ty jsi hrozně vyspělá na svůj věk. Dobrým. Že i víš, jako se sestřenkama, že jim je taky kolikýmě a fakt se jako rozumíme. No, no, to je hlavně jako i o těch vztazích, víš, jako si myslím, že když si to takový, jako ta rodina jako udělá, že opravdu se baví jako se všema, tak to je jasný, že budeš mít hezký vztah jako se sestřenkama a budeš s nima. Jako je fakt strašně moc hezký, protože nevím, jako, jak je to u jiných rodin, ale že opravdu jako ty chodíš i jako se bavit jako do klubu, že jo, s prostě se sestřenkama. Se mnou. Tady. Jsme a tak, no, a prostě je to fakt jako hezký, no. A já tady tak, ne. Nebudeme rozdobírat. A to jsme oslavovali malýho vlastně. Jsme oslavili Kiliánka. To bylo tu noc, že jo. A já jsem vlastně chtěla říct, že takhle ty věkový rozdíly, tak byla otázka, ale jak jsme si vlastně jako ty dvě rodiny jako hrozně sedly. Jo, to jo, no. Že my se vlastně s Barčou třeba jako neznáme dlouho, ani s Mončou, no prostě se jako takhle ty naše rodiny vztahy v těch rodinách a my se fakt jako už jako jedna velká rodina. No to jo, no. Že já to fakt jako miluji, my spolu trávíme čas, tak to jak byste měli jako, já to nechci to říct jako nějak blbě, jo, ale třeba jako světský, jak jsou. Ale to oni jako tancujou, baví se. Jo, jo, tak to jsme naše rodina. To fakt my, no. A že se jako vůbec nestydíme, že jo. Teď jsme třeba byli na bráchy maturáku, na Maťovi maturáku. A ty jsme tam byli jakoby obě dvě rodiny, kamarádi, tohle. A to byla strašná jako sranda, že jo. Jo, to bylo, no. A my jako milujeme moji babičku, že jo, Marka babičku. A ona má přítele a on... A on je skvělý, on je prostě strašně vtipný, my je zbožňujeme a on je zíká ravanem, takže z toho děláme srandu. Světský prostě. A tak jako ty, že i podle mě podle toho můžeš jakoby usoudit, že Marek je ten právě, že jsme no, se jako hrozně klikli. A my takhle, my tři jsme tady teďka, že já vás jako beru jak ségry, nebo prostě jo, kápu. No právě, jo, že mám takový jako hezký vztah. Ještě samozřejmě tady chybí moje ségra, že jo, Natálka a tady, já jí mám tady takhle. Já taky tam dokreslím. Tak jo. No tady, a jak... tady je moje, tady je Natálka. Tak, jako, snad se máš dobře, Natálko. A já, jak jsem vlastně vyrostla jako s Markem a s Matějem, tak to bylo hrozně jako mužský prostředí, takže mi se teďka hrozně líbí, že my se s tou Barčou jako rozumíme. Tak tohle byla už poslední otázka, my se s vámi rozloučíme, protože jsme to trošku protáhli, mluvili jsme vždycky o jedné otázce jako opravdu jako rozvinutě a pokud byste chtěli třeba druhou část, tak nám určitě napište do komentářů, ať s tím počítáme, ať se zase sejdeme takhle tady a budeme tady spinkat společně na tomhle kouči. Mějte se krásně, čauky!